Je pátek odpoledne, času v Austrálii, letadlo Cessna 182 je připravené, dneska jsem ho naložil, připravil, vyndali ho z hangáru po údržbě, takže všechno by mělo být v pořádku. Tady vám ukážu držák na kamery, tady budou tři venkovní kamery, jedna potom bude taky vevnitř. A samozřejmě fotoaparát, tady tohle je logo expedice, které už asi znáte, tady tohle je logo charitativní organizace pod záštitou McDonald, organizace, která se stará o možnost ubytování rodičů pro nemocné děti. Takže takhle to vypadá taky z druhé strany. Letadlo Cessna 182 má taky vybavení nejmodernější avionikou, což je v tomto případě Garmin 1000, který asi většina pilotů zná, bohužel tady není tak světlo, takže vám to asi moc neukážu. No a jinak vám můžu ukázat ještě takhle tady hangár, letiště Camden, a zítra sem přijdu a nahodíme a mělo by být všechno už v pořádku připravené na odlet na celou akci.